není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa. Je v nás. Lidé jsou velmi zvědaví. Často se mě ptají, jak jsem té Joze vlastně přišel. Kdy jsem začal meditovat, kdy jsem začal psát, kdy jsem začal přednášet. Prostě někdy se mi zdá, že je to zajímá víc než samotná nauka. Co se týče mě, není důvodu, proč bych to tajil. Já mám totiž dojem, že jsem se s tou jogou už více méně narodil. Takové blaženosti, hluboké city, hluboké takové jakoby ráje jsem prožíval ještě v peřince, se mi zdá, pokud se na to vůbec můžu pamatovat. A maminka říkávala, že jsem byl dost dobrý dítě, že jsem o ně moc nezlobil, ani moc neplakal, jenom když mě zrostly první zoubky, ale takových lidí, myslím, takových dětí, je myslím na světě moc. Ale zvláštní bylo, jak jsem začal psát a jak jsem začal přednášet. K tomu jsem byl, přátelé, vlastně donucen. Nechci říct, že proti své vůli, to ne, ale jako by mě byla tahle ta vůle z ničeho nic do mě vtisknout a prostě dát to dál. To bylo období, no ještě jsem byl hodně mladý, to bylo období, když jsem vůbec nevěděl, co to vlastně yoga je. A taky jsem se mnoha lidí ptal, když jsem se dověděl slovo mystik, a to bylo pro mě úplně čarovné slovo, ale já nevěděl, co to je. Tak jsem se ptal kamarádu, no ty to nevěděli taky. Ale ani starší lidi to tenkrát nevěděli. A yoga, no to bylo už něco východního, to už byl úplně orient. Ještě tak Shangri-La, víte, to byla tenkrát taková knížka, která spodobňovala jakési údolí hluboko v Himalájích, kde žijou mniši a mníšky 400-500 let a hrajou na piano a vůbec nestárnou, takový nesmysl. Něco podobného, jako teďka vychází takový bestseller, ten Lobsanga Rampi, Třetí oko. No to je taky takový nadsazený a nepravdivá záležitost. Víte, můj vzácný přítel, Dalaj Lama 14. Rinpoche, napsal proti této knížce taky Třetí oko. Ale to má význam. To jde hluboko do moudrostí budhových. A měl jsem to štěstí a taky to vyznamenání, že jsem k tomu mohl napsat předmluvu. Vyšlo to slovensky, abych tolik neodbíhal. Tak chci vám říct, že byly doby, a to jsem byl ještě taky hodně mlád, kdy jsem prostě byl tak strašně nadšen dávat ty svoje dary, ty dary, které jsem dostával zadarmo, dávat to dál, když jsem viděl, že to lidi neznají, že se trápí, že by se mohli mít taky tak dobře jako já. No já bych vám, to bylo strašně, já jsem si myslel, že prasknu. To byla taková bolest vnitřní, psychická, ale snad i fyzická. Já jsem si říkal, že já se snad rozletím na tisíc kusů. A tak jsem se, ještě přátelé, tak jsem se začal trošku modlit. Já nejsem nějak bigotní a nikdy jsem nebyl, tak já to neberu, víte. Do kostela se samozřejmě tenkrát musel chodit, to jsme chodili všichni, pochopitelně. Ale já jsem radši chodil na kůr šlapat měchy. To bylo zajímavější, než dole u oltáře. To neznamená, že bych nebyl jako zbožný. Já jsem byl a trochu jsem se jako za ty lidi modlil. Říkal jsem si Pánu, aby nebyl prostě takovej a dal jim to taky. Později jsem se seznámil s touhletou myšlenkou a zjistil jsem, že se jí modlí spousty Indů. Brahmíni se například modlí Subham Astu Sarva Jagatam, to je nechcou všechny bytosti
šťastný. Džagat je vesmír, čili vlastně je celý vesmír šťastný. No já jsem to přijal jako svůj slogan. Možná si vzpomínáte, že na některých mých přednáškách to používám. A to byly doby, kdy jsem prostě se modlil za to, aby to měli všichni. Ono v tom bylo být i trochu sobectví. Protože jsem si říkal, no, když nebudou ostatní šťastní, tak já taky nebudu. Tak jsem si trochu přál, aby ty lidi byli šťastní, abych byl taky. No, pán Bůh mě tak trochu vyhověl. A sice v tom, že mě nechal na tento problém zapomenout. V mládí jsem měl plno problémů ve škole, s děvčaty a se sportem a tak dále, jako mladí lidi mají. Teprve později jsem si na tuto myšlenku znovu vzpomněl, ale to už jsem měl lepší rozum. To už jsem si říkal, vždyť on přece pán Bůh takhle nejedná. Když něco potřebuje být zlepšeno ve světě, no tak tomu používá člověka, pochopitelně v první řadě. A tak jsem si řekl, když chceš, aby se něco zlepšilo, tak musíš začít sám. A měl jsem štěstí. Jedna mladá dívka, velice hezká, ke mně přišla a dověděla se, ona patřila mezi ty Brantnovce. Přišel ke mně a říkal, prosím tě, napiš mi, jak vlastně medituješ. Napiš mi takovou nějakou krátkou esej, já to budu dělat podle tebe, já podle těch knížek nějak nemůžu, ale když slyším, jak se to tobě daří, no tak doufám, že se mi to bude dařit taky. Tak jsem napsal takovou pěknou esej, no použil jsem k tomu pochopitelně i citátu Brantna a Maharishiho, tehdy už jsem je znal. A to byl vlastně základ mé literární činnosti. Přišel doktor Antropius, to byl tehdy předseda Unitárie, a žádal mě, jestli bych jim tam něco nepřednesl, no tak jsem už psal dál a taky přednášel. A tou dobou jsem byl varovaný. Byl jsem varován. Vnitřně i zevně. Vnitřně to byla taková intuice, kde mě stále chodilo jaksi taková myšlenka, nedělej to, přijdou trable, přijdou potíže. Já jsem samozřejmě neposlech. Ale pak přišel Brantn a ten mi to říkal otevřeně. Říkal, můžete meditovat, jak chcete. Můžete se skutečně nořit do samadhy, do těch nejhlubších stavů, ale prosím vás, to nedávejte dál. Mezi přáteli můžete, ale jak mě to budete tisknout, nebo jak mě to budete uveřejňovat, all diamonds will be merit, to chtěla si říct, že všichni černí se budou ženit. A měl pravdu. Už tehdy v Unitárii vlastně to začalo, že se tam vyskytl jeden človíček, byl to taky duchovní, ale všichni duchovní nejsou bohužel duchovní. A ten mi to tak trochu záviděl, že já jsem měl plný sál a on bohužel měl poloprázdno, no nebyla to moje vina. Ale on mi dělal prostě co mohl špatného. Na voko se stavil, jakože je dobrý a tak dále, ale my jsme s Mílou velmi dobře věděli, že to všechno dělá on, takový ty překážky. No to bylo Unitári, to se dalo ještě překonat. Za Němců to bylo trochu horší, a to už jsem vám říkal, jak mě vyslýchali, jak měli prohlídky a tak, ale nejhorší to bylo přátelé za komunistů. Tehdy se duchovní útlak opravdu stupňoval. A já jsem na to doplatil hlavně kádrovým popisem, takže jsem pochopitelně se dostal mezi těch 72 500 vyhozených právníků, ale byl jsem jeden z prvních. No tak jsem to vzal. Hledal jsem si prostě místo jinde. Thank you.
jsem si našel místo skladníka uhlí v Senohrabech na nádraží. Jenže to nebylo přípustné. To byla taky pořád ještě taková jakoby papírovina, skladník, že ten jenom zapisuje, co přijde a odejde. Takže mi to nedovolili. Tak jsem si našel místo topiče v hotelu. A víte, že to taky nepovolili. Že bych byl svými, tam totiž tu a tam se objevil nějaký cizinec, většinou z východu, Rusová, tak v tom hotelku. A tak mě to zakázali, že prý bych je mohli ovlivňovat svými ideologickými představami. Jak bych to dělal z kotelny, to bych rád věděl, ale důvod to byl a nepovolili mi to. A tak jsem si konečně našel místo jako pomocný dělník na opravách tunelů. Opravil taky mosty, ale tehdy jsme byli hlavně na tunelech. No to už povolili a pravděpodobně proto, že víte, tam hrozila totiž silikóza, zaprášení plic. Do 2 let to lidi chytli, tam bylo tak strašně prachu a nebyli jsme proti tomu chráněni. Jsme měli takovou masku, takový plexisklo před obličejem, ale masky ne. A teď doufám, že se to už změnilo. No tam jsem nebyl dlouho naštěstí. Jak jsem se tam odtud dostal? No to bylo tak, že přede mnou mechanizátor se zamiloval někde na Slovensku, oženil se tam, dal výpověď. Ten další to nevzal, že je moc strojů a málo peněz, tak za mnou přišel kádrovák a povídá, poslechni doktore, rozumíš těm anglickým strojům? To byly stroje Aerocen, na tom se dělala taková jemná malta. A injektory a tak dále. Já jsem říkal, já pabinér, jsem právník, udělal jsem se takový vtip. A on se praštil do těla a povídá, no jo, vy právníci musíte umět všechno, že jo. Tak jsem říkal, to víš, jo, soudruhu. No tak jsem se stal mechanizátorem a to jsem dělal až do penze, nebo chci jít vlastně do důchodu. Ale nemyslíte si, pánové, že jsem potom už měl pokoj o těch diamonds, jak mi upozorňoval Brandt. Neměl. On mi totiž říkal, zkoušky a těžké zkoušky budou provázet celou vaši cestu. A to měl pravdu. A já jsem na to vlastně doplatil. Zlé síly existují v přírodě. Tomu se zabránit nedá. A jsou tady tak dlouho jako síly dobré. A surové jsou to od nepamětných dob, říká Maharishi. A to je pravda. Takže tomu se uniknout nedá. Musíme se s tím jednak spokojit, jednak spřátelit, a jednak si uvědomit, že oni vlastně taky mají svoji dobrou funkci. Na koho se otočí, ten totiž se jim musí buď to bránit, anebo podlehnout. Já jsem se bránil a bráním se pořád. On totiž člověk, když se brání těmto silám a nepodlehne, tak sesílí, tak neroste, jako jak se říká, jako brambor v krechtu, samý klíčky a žádný plody. On tím sílí a to je strašně důležitá věc. To je nesmírně důležité. A kromě toho, duchovní práce pro druhé, přátelé, a to si pamatujte, vy, kteří budete mít jednou následovat, duchovní práce pro druhé úžasně urychluje váš duchovní pokrok. Pamatujte se, že to, co budete někomu vykládat duchovního, musíte předtím zažít, jinak to nemá cenu. To musíte zažít sami v sobě a to je strašně důležité. Já jsem na tohle to měl jednu vizi, já nejsem žádný vizionář, ale to jsem měl takovou opravdu opravdivou vizi, že jsem viděl jednou takový ohromný kopec, asi jako tady Kněží hora, to je tady za náma kousek, takový dlouhý kopec, takový pohoří přímo. A to bylo porostlý obrovskýma stromama, takovýhlema ohromnýma smrkama a cedrama a borovicema. Byly to jehličnatý stromy, pokud si vzpomínám. A co strom, to život. To jsem věděl, přátelé. To jsem cítil do morku kostí, co strom, to život. A mě to
mě to zarazilo. Dobře, jsem ještě mladý. A tak jsem řekl, Ježišmarja, to ne, to je moc, pane Bože, to je moc. Nech bylo moc, ale přišlo mi takový zvnitra, ne z hlavy, ale ze srdce, takový jako, takový pokyn. Podívej se, když půjdeš v těch šlépích dobra a budeš ho roznášet mezi lidi, koukej se, jak to dopadne. Tak jsem si řekl, neustoupím. Kdyby se mělo stát cokoliv, já neustoupím. A najednou přišla taková vichřice, že takovou jsem nikdy nezažil a nezažiju a ani se zažít nedá, protože to je jenom vichřice z vizí, ze sna snad možná, strašná vichřice, která rozmetala tisíce a tisíce stromů na třísky, na úplný třístičky a piliny a sfoukla je z povrchu zemského, že se ztratili úplně. Jenom pár ostrých hrotů se mě zapíchlo do srdce. A to se skutečně to a tam děje. Víte, tehdy jsem byl ještě neinformovaný. Tehdy jsem se bál toho z té spousty životů. Ale dnes už vím, že je nejlepší práce, nejlepší výsledek práce, když se nabídnete Bohu pro celý Brahmův den. Jistě víte, co to je Brahmův den. Brahmův den, jak dlouho trvá. No, já jsem se to dověděl od jednoho mýho učitele, ten mi říkal, podívej se, Brahmův den, tak si představ krychlí, kilometr na kilometr na kilometr, prostě kubický kilometr, krychlí mramoru kararského a kolem toho lítá takhle, lítá ptáček, třeba vlašťovička. A trvale lítá kolem toho mramoru, nebo jiná alternativa, chodí kolem toho mnich v okrovém plášti. A když ta vlašťovička silou teda závadu vzduchu se dotkne toho mramoru, anebo ten mnich tím pláštěm taky se dotkne toho mramoru, když závané větřík. A až ten mramor bude úplně setřený těmi drobnými doteky z povrchu zemského, tak to je jeden Brahmův den. Potom bude i poslední stéblo trávy, i poslední lísteček bude v poznání.